Stáhneme vojáky ze zahraničních misí a chceme vybudovat armádu pouze pro případ napadení republiky. Odmítáme plnit nesmyslná nařízení Evropské unie ohledně nelegální migrace, kvót, omezení držitelů zbraní a zbrojních průkazů. Euro jako měnu nechceme. Podpoříme vymahatelnost práva, vnitřní audity sporných rozsudků, včetně pochybně přijatého zákona o církevních restitucích. Chceme vyrovnaný státní rozpočet a odchod pracujících do starobního důchodu v 65 letech. Více na našich stránkách www.obcané2011.eu. Jestliže vás naše priority zaujaly, kandidujeme v Praze a v Plzeňském kraji. Volte číslo 16.